OK, že čaute lidi. Mé jméno je Grizzly a já vás vítám u videa na Napoleon Total War. Takže já doufám, že se vám tato hra bude líbit a my jdem na to. Jako co dáme bude Napoleonovi tažení. Naše první kampaň bude Itálie. Takže my jdeme na to. Teď budou takový ty malý ukázkový příběhy, takže si to užijte. Some men live a simple life, while others have a fire that threatens to engulf the world. I do not know when the fire in Napoleon first burned. Perhaps he had always had a destiny, but sometimes destiny can use a little help or even a revolution. The old ways were drowned in a tide of blood. A man could be whatever he wanted if he could weather the storm. In 1796, Napoleon was sent to command the army of Italy. We knew that Austria would fight in Germany. We knew the Italian campaign had become pointless. Napoleon thought differently. That was his talent. I will lead you through the most fertile plains in the world. You will find there honor, glory, and riches, he told us. The soldiers listened, but they didn't believe. They had long been without hope, without glory. OK, že jak můžete už vidět, naše tažení je Itálie a náš cíl je obsadit Vídeň. Takže my jdeme na to. Takže OK. Návod dáme lehký jednotky zatím. Výstavba kasán. Si na to otočíme. Boj. První boj ani ne. Chvilka už. První boj. Takže jdem na to. Wow. A pokud byste chtěli další videa, tak pište do popisku videa a já budu velice rád. Už to bude dělit, pojď. Pojď. Co načteš? Ano, takže jak vidíte, naše armáda trochu se takhle. Ne, musí být na rovině, takhle. OK. Obrana. Zahájit bitvu. Náš cíl prostě je zní obsadit to. Pošleme jednotky. Sem pošleme jednotku. Sem další. Vy ustříte buzeranti. Já už střílíte. A tím do domu. OK.
lehká legie. Bude těžká legie. Jak už vidíme, tak po nás střílej. To nemá. A my se přesuneme na útočnou pozici. Jsem krutý, já vím, ale prostě musím. Je okličíme tady. Hej. Zničedělo. Buzeranti. Nějaký nevolní? Asi lepruje. Ano, jsme oslabení, ale nebudeme se zdávat. Bojujeme až do posledního muže. To si pamatuju. Hej. Klídejte si. Mě nezkoušejte. A to tady ten pošuk. Nevíš, že se tady střelectvo, ty vole. Bombardace. Tak tohle bude. Jestli je vražet, to já vím. To je svým bude. Že nezdáváte se. Ježiš, se trapá. Bože, palce. Stává. No to se. Udělej hrutný. Že další jednotka se ztratila, bohužel, a mám to ještě jednotku. Takové nemá cenu. Táta je můj děda. Nevadí, pokud prohráme, myslím. Mě to ani nevadí. Ty nás krajou naší jednotku, která zdrhá. Zdávej se hnedka. Ten Budera má boty, všichni nemají boty. Co takhle ještě můj, já se to je boty. Ale, vyzískají na píči. Získají zase OK lidi. Nemáme šance to odpuknout, že to je prohraná bitva. Nevadí, bohužel. Neva. Jedeme dál prostě, nevadí. Chyby se stávají. OK, porážka. Takže nevá. A jsme se vzdálili. A máme to
aspoň nějaký jednotky. Ano, sám Napoleon Bonaparte zautočí na Rus. Fier et victorieux. Tenez-vous prêts pour sceller glorieuse victoire. Immédiatement, à vos ordres. Préparez-vous pour la guerre. Monsieur, en avant, marchez. Donnez le rappel pour la bataille. Čus.